안녕하세요. 리치맨과 크루나이스입니다. 예. Ahoj, tady Adam Myšík, právě jsme na Vaňkovka Festu, za chvilku jdeme na stage. Těším se mega po 9 letech, zase zpátky na Měsíčinu. Vaňkovka Fest jede v plném proudu. Poligoran zdraví. Vaňkovka Fest 2026, naprosto geniální akce, děkuju moc. Byli jste skvělí lidi. This is looking better. You're with P-Money from the UK, live, Vaňkovka Fest, doing it big. That's how we do it. Vaňkovka 6, 5-1, bylo to nejlepší. Nevím, po kolikátý tady jsem, ale bylo to top. Shoutout P-Money, tohle byla Champion Show. Tady máš DNB, to tvý jako DNB, nestač se zkoušet, řek to k náma, budeš mít PTSD. Vaňkovka Fest už je tak zažitá, brněnská, pseudobritská, tubusoidní záležitost, že na to ty lidi chodí na to rádi. Čau, my jsme kapela Fields of Grain. Dneska jsme hráli na Vaňkovka Festu v Brně. Bylo to super. Vaňkovka Festu v Brně!